Takže, zdar lidi, dneska tady máme Stillbrainot, akorát fejkový špagety. Jo, hele, něco za... Jestli máte někdo z vás špagety, tak by se mohl rád vytrade něco z mý bejsky. Zítra budu streamovat, tak se můžeme domluvit, jo. Takže se nějak domluvíme. Můžeme to vytradit úplně... Načal ty vogo. To je fakt bilionu, ok. Zahrát, kámo. Cokoliv, co budete chtít, třeba Fonio nebo lidi. Takže jdem si asi něco ukradnout. Taký můj krtek bro, se na mě napojil. Friendech, ani nevím proč. Co on černé lidi? Strawberry, jo. Ani neflákne ten krtek bro, nebo co to je. Hoši, kde mám base? Tady. Hoši? Ne, yes, mamo. Yes, kam. Co je krtek bro, a co je? Yes. Se spawne to vůbec, to zkouší. Hej, já mu dám vlog, hoši. Kámo, já mám aim lidi, co? Ani nemá alkan. A já fakt jsem... What? 100krát lag. Co bláto vaří? Můžete mi říct, co bláto vaří? Kámo. Co jsem jako já v kuchyni, víš co? Mňau? Spawne se. Ne, kámo. Hoši? Neutrácejte peníze do fake Stillbrainot, jo. Hlavně ne do fake. Hlavně fakt ne do fake, je to zbytečný. Jo, takže fakt ne, třeba dělejte. Tady musíš koupit prostě, to je to fakt zbytečný. Ne! Ne, kamo. Ten nemám ho rád, já ho nemám rád, kamo. Nemám ho rád, jako to vůbec. Kámo, ši. Počkejte. Co když dám shop? Co když si koupím? Počkej. Mě zajímá, jestli tady mám nějaký... Kámo, kdo to je? Líně se. Líně se. Kámo, nějaký Vorta se napil, co mu je, kámo? Co to je, kámo, já mý friend nemám rád, kámo. Hoši, jdem ho okrást, víš co? Jedu na něj, kámo. Hoši, já okrást. Ale ani ho. Hele, jdem si zahrát něco jiného. Co bychom si rádi zahráli, lidi? Můžete napsat do komentáře, jakou hru byste mě doporučili, protože já absolutně nevím, jakou hru. Takže byste byl rád, kdybyste mě doporučili nějakou hru, lidi. Já hraju už hodně dlouho tohle. Jo, teďka jsem to nějak nedomyslel. Hoši, tohle, kámo, tohle je, do toho nesmíte vědět, kámo, to potom nevěděte. Nevěděte prostě. Prosím, věď. Já jsem vyjel, kámo, to není možné. Nějaký trik tam zandat, třeba. Děj. Já to neumím, jo, lidi. Prosím, kámo. Já se nechci ztratit tady. Jo. Lidi, to jste neviděli, Hlavně to ne, prosím. Já jsem z toho vyjel, kámo, to je docela easy, jsem zjistil. To je docela easy, lidi. Ježiš. Oh my god, kámo, to jsem neviděl, kámo, to jsem zandal. To ne, kámo, vy neumíte. Jedna a sr an jedna strany. Co? What? Kámo, kdo to je? Já ho ani neznám, bro. Proč komentář?
Asi to ne. Tak pro tohle to bylo asi všechno a druhý díl natočíme ještě dneska, zkusíme. Tak zdar, ať se máte nejkrásnější, co máte.